Ahoj, jmenuji se Mike a já vás vítám u dalšího komentovaného replaye. Máme pátek a to znamená prasárnu. No a pro dnešní den jsem si vybral Badgera jako největší prasárnu. Tady uvidíme prostě kladivouna, tady uvidíme prostě drtivá damage. A prostě jak to tady prostě Fred rozbije. Hele, Badger, víme, co víme o Badgerovi, jo? Pojďme si to rychle zkusenout. Dostal slušný pancíř, jo, když schováte spodek, ty vole, takzka neprobitelný. Úžasný dělo, skvělá penetrace, brutální DPMko a tyhle ty všechny faktory dohromady nám dneska ukážou, jak se tohle hraje. Jsme teda desítky a devítky, to je poda, bez artinky. Je tady teda dost tedeček, teda včetně nás samozřejmě tady, nebo včetně dotyčnýho. No a jdem na to. Vidíte, že teda nějaký APCka na ty se tady jako nehraje. A pozor, tady jedeme docela dost agresivně. Pojď mi, no tak tady jako, že dobrý den, úplně se jako přiúhloval. Takže tady jako posíláme jednu náštěvu. Hele, tohle to je úplně super, čum. A je, teďka jako trochu popojil, že jo, tak to tam se svezlo. No a on bude mít jako velký problém. Navíc on má základní munici, tady víte, že hledáme, aj, jedna vyholená pleška tady, dobrý den. Takže tohle dobré, tak to zkusíme znovu, nazdár, úplně ho tady rozbíjíme. Věřím, že dostane ještě jednu ránu a pak se jako bude schovávat, nebo jako teď už jako samozřejmě, pojď, aj, ty krása, tak přece jenom je to na 120 metrů, takže to by bylo jako blbý, aby jsme s tímhletím dělem zrovna netrefovali. No a pak jsme rozbili 257, ten chudák se musí říkat, dobrý, co se tady teďka stalo, pak jsem se rozbil 1920 a přijela veka, dobrý den, pěkně, jak to jako postupně, nazdár, a tak tady bohužel teda se to svezlo. Tak vidíte, že veka ví, tak ale hned mu tam posíláme jednu kopulku, dobrý den, a samozřejmě vidíte to prostě to DPMko, to je až jako neuvěřitelný, že jo, prostě za další, nice, tohle to mě někdy úplně jako dere, jo, si řekneš, hele, úplně trefím mu kopulku, doměřím jí, a proč jí sakra nepenetruju, jo, že třeba jednu můj trefíš a pak můj netrefíš, tak co se sakra jako děje, že jo, to úplně jako nechceš takovýhle věci. Tak, paráda, by mě zajímalo, kam nás trefil, možná tím, jak jsme tam popojili trošičku nahoru, tak nám viděl. Tak má neděl vanu. Tak, bohužel, trefila nás stříca? Jako naše vzadu, je to možný? Asi jo, tak tady vidíte, že se snažíme na tu plochu vedle děla. Je to samozřejmě jako málo místa na to se tam jako vůbec trefit. Tak tady to ne, tady to nemělo úplně jako sílu. Tak vidíte, že on se tam snaží nějakým způsobem, nice! Hejbat prostě s tou 257, s tou mrtvolou. No ale máme tam 3-3. A myslím, že docela jako pěkně jsme tam prostě Freddy povodili. Ten už se bojí, to je jasný. Ten už tam jako nechce úplně jako píkovat. No a 140 zleva, tady jak jsme moc zacouvali, tak oni nás z toho středu prostě jako vidějí, no tady. Takže tady musíme hrát samozřejmě velice obezřetně. A přijíždí další kandidát, pojď. A to je na ten, ale do toho bučku tam by to mohlo přijít, ano. Samozřejmě bylo to zase jako na pár centimetrů, ale prostě tohle dělo jako umí trefovat. Kamaráde, ne. Jsem si říkal, jestli tohle frajer trefí. Vidíte, že to má docela dost kusů munice, takže můžete zatím pálit, jako jak se vám prostě samozřejmě zlíbí. S tím samozřejmě nikdo nevidíme, nemáme s tím žádný problém. 3-8 a čekáme. Hele, Badge samozřejmě je o tom ucpat díru, jo? Nebo někde něco jako protáhnout. Určitě to není jako, že když najednou na druhé straně začne být problém, tak ty tam prostě jako se sebereš, zbalíš baťušek buchet a prostě odfrčíš. Takhle to prostě jako nefunguje, že jo? Tak pojď, kamaráde, pojď. Olgare, dělej. Jako zkouší se samozřejmě vybejtit tu ránu. Hele, napravo, tam bychom potřebovali, pojď, nice! Kámo, tak tady nám pomohlo RNG, tady nám určitě jako pomohlo RNG, ale to dělo samo o sobě samozřejmě jako je dobrý, to je jako potom žádná, ale jej, nice, takže tohle je hezký, takže jsme tam zdrtili dvě heavinky, pak jsme je rozebrali samozřejmě, no a jedeme se dál podívat, tady vidíme, že tímhle tím směrem tady by nás mohlo čekat 140, 704, že o tom grill, fávo, baťák, takže jen potřebujeme něco vidět. Oni většinou bývají u těch, no hele, jo, takže on bude někde tady v těch křovích před náma, jednoznačně, to si myslím. Takže tam jednu posíláme, já bych to asi jako zkusil taktéž. Budou stát prostě podél toho baráčku, tam občas taky stávám, vy určitě taky. Takže to je vlastně místo, kde, hele, baťáček. Jo, tak ten nás tam spotnul, ale tady, dobrý den. Nice, ty vole, 521.
Hezký roll, hezký. Tak tamhle Fávo, jenomže bohužel za barákem, takže to nevidíme. Baťák se tamhle snaží, vidíte, že tady nás zdrbe kámoš a my mu dáváme Baťákovi 495, takže strčíneme, jestli jsem viděl správně. Hezká práce, tak 140, Baťák znovu na treku a my ho dopínáme. Tak je tam ta 140. A ten se prostě taky, samozřejmě ne, ono pro něj je to docela dobrá pozice, ve chvíli, on tam je schovaný, kouká mu jenom věž, takže pohoda. Tak, tady jsme se trošičku naštvali na Kranwagna, dostal nákurs teda chudák, ale on tam do nás samozřejmě jako jebal, no, tak já to jako chápu, no, taky chtěl prostě hrát na Haldown a bej tam jako nesmrtelný, no nicméně, nevím no, co k tomu úplně dodat. Tak, tamhle je tříca, takže pojď, zkusíme ještě třícu. Kousíček, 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 vidíme, vidíme, vidíme. Tak vidíte, že se nám snaží ten kran samozřejmě nás vytlačit, ale Bedže je v tomhle tom samozřejmě jako neústupný. Tady ještě vidíme, au, bohužel, samozřejmě tím nám tady jako jebe dozad. Tak to aimení úplně není, není to pravý ořechový. Tak hledáme, hledáme tu třícu, nevidíme, nevidíme. Tak prohráváme o tři stroje. Rozbořili jsme si ten barák, tak aby jsme na něj viděli, to je docela šikovný. Vypadá to jak kdyby, ej, nazdár, nazdár, tak odhalili jsme si Fávo, super, dostal. 495 zaměření není nereálný, nakonec teda jsme si poslali 30, kterou jsme típli, protože tam vlastně přijel před to Fávo. Vidíme, že 140 teda útočí dopředu, tady bychom mohli, netrefili jsme ho mezi těma barákama. Mně se líbí, jak Kran místo toho teda by teda zkoušel ještě něco hrát a něco si eventuálně trefit, pojď! Hezký. Tak, 430 s 95 samozřejmě propušovali teda druhou stranu a zabili nám toho krana. To je, jak říkám, já chápu, že to je samozřejmě jako nepříjemná záležitost, tak tady samozřejmě podvozek 95 nemáme problém. Já jsem se do takovéhle situace už jako dlouho nedostal, abych se někdy s někým přestřeloval, nebo ne přestřeloval, přetlačoval a říkal uhni, tady to je prostě moje místo, tady jako nemáš co dělat. Možná jsem dospěl. A spíš, jak se říká taky tak, že moudřejší ustoupí, tak já jsem ten jako moudřejší. Ale musím říct, že teda jako Kran nám teďka jako hodně pomáhá v tom, že nám dělá jako super pancíř. Tak, 9-5 znovu, tím, že on vystřelí, tak se spotne, no a samozřejmě, jak Frér chce jako zajíždět, tak nám ukazuje tu vaničku a to je super. No, hezky jsme tady chytli pro ghetto. Byla hezká rána, tak... Myslím si, že kdyby to proget... No, ty vete na hranici. Hele, 9-5. Oh. Polechtali jsme mu žebra zprava, ty vole. Hele, to účko z největší pravděpodobností kepuje. Jo. Jako z největší pravděpodobností prostě kepuje to účko. My se odsaď nemůžeme moc hnout, nebo se třeba otočit, že jo, a vidíme, že tamhle je třeba konvice, jo. Ve chvíli podle mýho, kdy mi se... Dělal, ale on je tam úplně jako krásně vidět, tak pojď, hele, to bychom mohli, pojď, dělej, dotahuj. No to bych si ho vyškup. Tak bohužel, ale samozřejmě rychlost našeho přebíjení umožní to, aby jsme ho teďka doklepli. Nice. Pěkná práce. Tak, tady je teda účko, který už za náma teda přijelo, pojď. Tak, tady jsme mu narvali ještě, výborně, Frarda neumí moc řídit, ale důležitý, aby se nám nedostal do toho bučku. Naštěstí Proget to nás synká, takže my tady dáváme znovu tomu účku, říkám, hlavně, aby se nedostal do bučku. Naštěstí Frarda synká, když má hity, ale bohužel Proget to, ale já si myslím, že Proget to už za chviličku bude vycákaný. Nice, a pomohlo nám Waffle se zbavit toho účka, protože ten by nám samozřejmě dělal veliký neplechy do toho bučku. Tak, 9-5 tamhle přijela. Vidíme, nevidíme, jo, vidíme, tak pojď, necháváme samozřejmě dotáhnout, ale asi si počkáme na to 403, bohužel ta rána úplně nevyšla. A měli jsme mít takovou tu jistotku, dotáhnout prostě toho, tu 9-5. Tak, někdo nám kipuje, takže to účko ve finále nebylo. Tak tady vidíte, že se snažíme nějakým způsobem naštelovat si toho krana, aby nám dělal stále ten cover. Máme tam 9000 damage a... Jo, až teď se to rozpadne? Cože? 30 vteřin, dámy a pánové, 30 vteřin do toho, než to někdo kepne. No a teď, co tam je? Grill je na druhé straně, 9-5 je dámhle, to znamená, že by to mohlo být prase. Slyším dobře, prase. 20 vteřin. 15 vteřin. Kamo, co je? 13 vteřin. 10 vteřin. Pojď. 7 vteřin. 5, musíme najet aspoň do toho kepu, tam potřebujeme najet.
Dvě vteřiny. Vteřina. Naštěstí jsme ho schodili, ale úplně jako za 5 vteřin 12. Prase tady stojí teda jako, pojď, tak to vypadá, že je úplně jako free. Jo, Frere se tam zapomněl v čase, že jo, Denis. Takže vanička, pojďme si krásně tady vyškubat prasátko, ideální. Samozřejmě, když by se teďka jako probudil, tak je to pro nás nepříjemný, protože tam máme 663 hápek a on by nás samozřejmě jako nakouřil. Ale to je dobrý, takže chceš mi říct, že Frer najel do kepu a šel si udělat třeba kafe, snídaní, domácí úkol, přišla teta na návštěvu, do prčic, co to je jako? A tak jako my se nezlobíme, že jo, ale teď se podívej, během jaký krátký chvíle ten badger dokáže prostě zlikvidovat prase. To je jako fakt neuvěřitelný. Fakt jako neuvěřitelný. Hustá práce. No ale jako schodil to jen tak. To byla tak jako necelá vteřinka, fakt už jako jenom, už tam prostě byl jako, že udělá ten gong, že jo. A najednou se mu zlomila tyčinka, protože to, už se to nedomáč. Pěkná práce. No, mají teda tu 9.5, mají tu 400 tisíců a mají to pro ghetto. Samozřejmě nepříjemný by bylo, kdyby nám najednou jako přijel dozad. Já bych možná koukal z druhé strany, protože tady je to prase. No, dobře, prase jede. Hele, 430, takže OK. Tak pojď, zkusí! Bohužel dinganec. Kde je ta 9.5? Ale už to jdem zkusit. Samozřejmě tohle je risk, ale nikdy musíš. Dobrý, takže 9.5 zničila prase, to znamená ano, že tam v tím směrem bude někde 9.5. Tak vidíte, že my se snažíme to udělat tak zase, aby jsme byli schovaný. Nepočkej, my to jdeme jako vycouvat? To je překvapení. A nebo možná spekulujeme v tom, že chceme být zájemně jako na dostřel s tím grillem, aby jsme se oba dva eventuálně krili. Když on nikdo najede na grill, aby my jsme mohli na grill, a zase když nikdo najede na nás, aby grill mohl k nám, že jo, střílet. Ale 2,5 minutky, jo, 2,5 minutky. 40-30 je docela jako nepříjemný boříšek, no, ještě. Kam jedeš s tím grillem? Přemýšlím, ale, nice! Tak ono pro ghetto samozřejmě jako neoplývá nějakým jako extrémním pancířem, takže teď samozřejmě opatrně, jo. Ale, dobrý den, dámy a pánové, tak krásně jsme si ho položili na trčíno, jenomže frér nás teda penetruje, velice nepříjemný, grill ho cinká, škoda, tak posíláme mu tam ještě 444, ale musíme být přesně jako hezký, schovaný, tak aby nás prostě nemohlo to pro ghetto do bůčku, takže to je super, tak tady vidíme kousíček a posíláme mu tam dalších 526, tyhle ty roly jsou extrémní, no a grill ho vypíná, to jsme potřebovali. Říkal, že to první už jako frér tady dingnul. Tak, tady pro ghetto, ale my jsme tady ve velice dobrý pozici, bohužel jsme ho přestřelili. Tak, grill, který má hápka, tak jedeme po něm, samozřejmě nesmíme zapomenout, že tam ještě někde ho bude kavrovat. Jo, prostě. Kondor útočí. Pozor, kondor 999. Tak, nice, hezký. No to jsem tam tady tvrdil, no. Bohužel ho Farad tady jako vycákal a 9.5 z bůčku. Kamaráde, 9.5 z bůčku. To je taková škoda. Já jsem jako, asi jako chápu toho grilla, co chtěl udělat, ale sakra, byli jsme tady ve dvou. Měli jsme to vzít třeba jako zleva, nebo on to měl vzít prostě zleva. Tohle je jako veliká škoda, tohle to se určitě dalo vyhrát. Bohužel, ale dělalo se tady první, poslední a moc hezky, hlavně na začátku, jak jsem rozbil ty dvě heviny. Jako badger je v tomhle tom prostě jako dobrý. Schováš podvozek a rozdáváš pusinky. No a my se jdeme podívat, jak to vypadá na papíře. A má tam za to M-ko a zase asi jako nikoho nepřekvapuje, zadefovali jsme tu bázi fakt jako v posledních milisekundách a máme teda 6 kilíčků. Suma sumárum teda 14460 damage. 14 000, dámy a pánové. Wow, nebo 14,5 prostě, jo. Jako a ještě věřím, že kdyby ten grill to nešel prodat, prostě to, za mě to šel jako jednoznačně prodat, úplně zbytečně.
Ještě tam měl cross, ne, prostě jsme viděli, jak tam dával jump, že možná jsem koukal na rychlost, by si letěžko říct. U nich teda ta 430 tam pozobila, prasátko ty vrdalo a pak si šlo prostě fakt udělat kafe, nebo já to nechápu. No a Favo tam něco trefilo, no. A 9.5, sice jenom dvoják, ale důležitý killy měl, no. Pěta pade, 44, 33, to je dobrý, 55, 4, to je dobrý, 5, 4, 3. Tak to už jsem dlouho neviděl, vlastně přemýšlím, jestli jsem to vůbec někdy viděl, ale to je hezký, to je jako moc krásná práce. No, prostě pěkný, drželi jsme se teda u té báze, ono přesně jako s badgem nemáš kam úplně jako možnost jako někam jako vyrazit do světa, jak jsem říkal. No. Jdeme lehce do minusu, to je ještě docela v pohodě na to, že tam střílíš prostě full APCerka, no a máme tam 6400 téměř expů. OK, tak jo, doufám, že se vám to jako prasárnička líbila, mně se to moc líbilo, bylo to hezký, no a já se na vás budu těšit asi příště u dalšího videa, po případě streamu. Čego.